Žižovatku, kde se nám křiží dvě silnice. Tak na té křižovatce za okamžik budeme, přijíždíme zleva na mapě ze západu a odbočíme doprava směrem jihovýchodní. A pod číslem 5 máte nápis Trollwegen a u toho kvótu 1788 metrů nad mořem. Tak právě sem nyní směřujeme. To bude naše první hraní zastávka Trollí stěna. A pak budeme pokračovat jižním směrem, jak máte nápis Romsdalen a pod nápisem Romsdalen modře Rauma, řeka Rauma, údolí Romsdalen. Tak tudy budeme pokračovat. Teď za okamžik budeme přejíždět řeku Raumu. Vlevo od nás máme Romsdalfjord a město Andalsnes. Teď od nás doleva Andalsnes a řeka Rauma pod námi. Řeka Rauma nám ústí do Romsdalfjordu vlevo a my se dáme doprava údolím řeky Raumy, tedy údolí Romsdalen, a už budeme pokračovat tím jižním směrem. Takže to je, kudy pojedeme dnes v mapě. A když bychom se podívali ještě na ten zbytek, co v mapě máme, tak když najdete číslo 1, tak u jedničky je taková ta značka, která nám značí vyhlídky, vyhlídkový bod. Tak to je ten bod, kde jsme včera stáli nad Trollí stezkou, nad Trollštygen tam vidíte. A když se podíváte na mapě jeho západní směrem, tak jeho západní směrem vidíte město Valdál na břehu fjordu Talfjordu. Tak Valdál, tam začínalo to údolí Valdále, údolí, kde se pěstuje spousta ovoce, prodávali tam u silnice jahody, bohužel ne tam, kde my jsme stáli. Takže Valdále je jedna z nejúrodnějších oblastí Norska. A když se podíváte ještě jeho západním směrem od Valdálu, kde máme právní zóna, tak když se podíváte jeho západním směrem od Valdálu, tak vidíte Linke, přístav a značku lodě, trajektu, to je ten přívoz, kterým jsme včera jeli. A pod jižně v té lodě vidíte Eidsbygda, tam je město Eidsdal, nebo vesnice Eidsdal, odkud jsme my vypolovali trajekt nad Dolinke. A když se podíváte na úplný jihozápad, konec mapy, tak je tam číslo 16. A tím směrem, nebo z toho směru, správně řečeno, z toho směru jsme včera přijeli. Ještě na co bych možná upozornila v mapě, tak je číslo 13. Je úplně na jeho mapě 13. A vidíte tam slovíčko Tafio. Tak to je to místo, nebo spíš to jsou vesnice než město, o které jsme si povídali včera, že tam bylo v 60. letech to obrovské tsunami. Díky tomu, že se zřítil kus skály po fjordu, tak to bylo tady v tom městečku. Tak asi tolik map je. Mě to mrzí, že vám nemůžu těch map dávat víc nebo častěji, ale tady zkrátka marové na to tak zařízení nejsou. Možná i ochrana životního prostředí, aby se netlípalo papírem, takže tříma lesy. Tak zkrátka tady těch map zase tolik k dispozici obvykle. Tak, když se blížíme k Trollí stěně, za pár minut budeme na parkovišti pod Trollí stěnou. Bohužel mlha nám sedí pořád poměrně nízko, takže nedohlédneme až na hradu skály.
to dnes bohužel ne, ale zase z druhé strany pořád má atmosféru a pořád to není z počasí nejhorší. Určitě by mohlo být hůř. Tak trojí stěna určitě patří mezi ty nejnáročnější výstupy, které najdeme nejen v Norsku, ale i celkově na světě. Poprvé byla vzdělána až v roce 1965, což je o 12 let později, než Edmund Hillary vystoupal na Mount Everest. Mount Everest byl pokořen dříve než zdejší trojí stěna. Bohužel stěna má i takové smutné příběhy, co se týče českých horolezců, protože v 70. letech se tady odehrála taková smutná událost v roce 1973, kdy se nahoru vypravilo 5 Čechoslováků, kteří bohužel výstup nepřežili. Spadli z výšky přibližně 200 metrů a pravděpodobně se zřítili na tom jednom z nejtěžších míst stěny, protože na stěně se nachází velká ploutna, která je hodně špatně jistitelná. Navíc většinou je vždycky tady povrch mokrý, takže tehdy tady bohužel život ztratilo celkem 5 Čechoslováků. Nebyla to první ani poslední tragédie, která se tady odehrála. Další Češi tady potom přišli o život v červenci roku 2019. Možná si vzpomenete, je to pár let, tehdy o tom byly reportáže v televizi. Takže místo, kde mnohdy lidé nedopadnou při výstupu úplně nejlépe. Také tady se provozoval do roku 1986 takzvaný base jumping, o co se jedná. Tak představte si v podstatě kabát, se kterým člověk letí z hora dolů, a protože se tady odehrálo několik tragických událostí, tak tento sport byl v roce 1986 zde zakázán. Napravo máme zase sochu trola. Návštěvnické centrum za námi je teď ještě zavřené, to otevírá se školy 10. hodiny, takže jenom krátká fotopauza.